Platz Nummer 4 geht an. Geht doch mal leer. Geht doch dobrý. Geht doch dobrý. Nesmíš tím pohrávo, vy jste ho tři místa. Do prdele. Ty to bylo by vejpa. Ty vole, ale to musí doběhnout. Pojď tři místa, ty vole. Pojď, Matyáš, jenom ty, ty jenom nejde, čtyři místa musí ubránit. Mati, pojď, dovolí! Die Parada! Zerstört das Vorderrad ins Ziel, da ist die Felge kaputt. War das Matthias Fiala? Gibt's das? Dahinter jedenfalls Marco Schrett im Ziel. Third place, Platz Nummer 3 from the Czech Republic, Matthias Fiala! Matthias Fiala, bronze medalist from the Czech Republic.